Takže čau, já vás vítám u pokračování ze hry Game Dev Tycoon. Od minulého dílu jsme, dá se říct, že skoro zkrachovali. No, skoro jsme zkrachovali, takže teď se budeme snažit trošku aspoň polepšit. Můžeme se do toho pustit? Tady to nic. Děláme kontrakt, tak to bychom snad měli stihnout. Pojď. To snad dám. Já to dám, bez problému. Super, dali jsme to. To dostaneme, no. Za to dostaneme nějaký peníze. Nic moc, ale dostali jsme. Takže uděláme ještě něco, aby jsme měli ještě nějaký peníze. Třeba tohle, na to stihneme. Když to nestihneme, tak nám to vyjde 6 000, což je docela špatný, ale to stihneme na pohodu. No, super. Takže jsme to stihli. Máme 28 000. Já si myslím, že si dáme ještě jedno. Aby jsme mohli vytvořit nějakou hru, která bude fakt dobrá. Ale teď už to jede trochu rychle. Tak dělej. No. Tak uděláme novou hru. Bude se to jmenovat Pokémon Topy. Dáme horor, i když vím, že Pokémon asi je těžko horor. Bude to akční a bude to na tenhle počítač. Ale budeme pevně v mínusu teda. 23 000 v mínusu. No to je špatný. Engine nic moc, gameplay taky nic moc, příběh, no, okay. Tato hra tam musí zazářit. Tak, dialogy, žádný level design dobrý, umělá inteligence taky dobrá, protože ty Pokémoni tam přece musí lítat. New research. Super. Tak, roll design, nic moc grafika. Zvuky. Dobrý. Jsme minus 36 000. Snad nám ta hra aspoň něco vydělá. A není to zase tak špatný, 10 na 10, ještě to odbuguj. Super. Takže 11 na 10, můžeme to ukončit. Tak ještě ne. Ještě ne. No, 12 na 12, to jde. Finish. Oba dva jsou nový rekord, takže to slyším rád. A já jsem to sám doma. Ne! Stejně bych byl v mínusu. Co? Zkrachovali jsme. Takže musíme začít úplně od znovu. Opět Mask Army LP. My jsme Mask Army. Jsme muž. Uděláme se jako předtím. Budeme taky student. Tak, dobrý. Co to je? Ne. Tak, vytvoříme novou hru. Bude se jmenovat nevím, jestli jsem to napsal dobře, ale snad jo. Shakes the Fidget. Bude to
Hunting, Adventura, na tenhle kompík, videografika, tak. Tam to bylo, že jsme si mohli půjčit peníze a potom jim to splácet, ale bohužel jsem dal že ne, a aniž bych se na to podíval, takže to je asi moje blbost. Level design, no takže když jsem to měl dát, ale tak spláceli bychom zase potom peníze a stejně bychom podle mě dřív nebo později taky zkrachovali. World design, nic moc, spíš skoro vůbec. Grafika, ta je docela dobrá, zvuky taky skoro vůbec. To mě teda štve, jako že jsme krachli. A my tam trochu rýmu. A můžeme dát finito. Tak. A vydáme hru. No, tak to je špatný. 4, to bude 4, 4, 4, 4. Jako bych to neříkal. Tak. Mohlo by to být lepší. Za první týden se prodalo 2500 něco kusů, myslím. Tak, mezi tím něco researchne, nový topik. Já na to jsem nechtěl zombíky. Potom děláme Dead Island, Riptide. Riptide. Jinak bych chtěl dělat určitě let's playe z Crysis 3, no spíš gameplaye z Crysis 3, určitě budou vycházet nějaký hororovky, jako je třeba Outlast, Nuncius, i když to není zase tak jako hororovka, ale tak jako je to hororovka. Amnézie, no a podobně. A Assassin ještě bych chtěl točit. Tak, nebudu se to jmenovat. Zrovna tamhle jde autobus, tak ČSAD. Bude to zombíci, bude to RPG a bude to na tohle next. Bude to 2D grafika. Tak, příběh docela velký, gameplay, nic moc, engine, co taky dobrý. Tak. No, zatím technologii nemáme ani jednu, měla inteligence, no docela jo, když tam jsou ty zombíci na vozidle. Super technologie, jo, už jednu, tak to je fakt skvělý. Grafika, nic moc, je dobrý, world design, taky dobrý. No, tak to je blbý. Ještě k tomu jsme zase opět v mínusu, já asi tu sérii Game Dev Tycoon, já se na to asi doma vykašlu, protože to stejně nemá cenu. A chtěl bych točit ještě Far Cry 2 a až bychom ji dohráli. Sice bude ve španělštině, protože v angličtině jsem nenašel. Ve španělštině a až bych to točil, tak bych chtěl točit pokračování Far Cry 3. Ty boho, no, ty. To jsem snad ještě nikdy jedničku neměl. To je ty. Nejvyšší trojka samozřejmě. Jo, to se teda prodává pekelně. To je teda super hra. A když tak mi opravdu dolů do komentářů napište, co bych měl ještě točit za hry. Přemýšlel jsem ještě na to tady mám napsaný někde na papíře. Přemýšlel jsem ještě na
Dead Island, Riptide a Bioshock. Tak mi když tak napište, co z toho bych měl točit. To Far Cry 2 tu budu točit asi určitě. A teď mi napište, jestli mám točit Bioshock nebo ten Dead Island Riptide. Co bych chtěl teda točit dřív, já bych asi začal točit oboje, ale tak. Teď mi nějak problikává myš. Vyjde Ninvento, vidíte? Ninvento místo Nintendo. Asi na to nemají nějaký autorský práva, nebo já nevím. Proč to furt dávám? No, to je teda super. Novou hru. Blázen je na útěku. Bude to ve škole, school, akční a tohle. Ano. No to je, když krachnem, tak já už touhletou problémem končím. To nechám, to je takové jedno. Pekelně v mínusu. Grafika. No dobrý. Ale mohlo by to být aspoň trochu lepší než... Ne, opět! Dobrý, už jsem si půjčil peníze. Ne, ještě. A už jsem myslel, že jsem to finishnul s bagama. Finish. Takže jsme málem opět krachli, vidíte, to je hrozný. Jinak, jestli sledujete Shake, tak se určitě podívejte na Datla, je to fakt dobrý. Let's Player má ty videa fakt dost kvalitní. A já jsem se teďka rozhodl, že bych ho zasponzoroval, jakože bych mu sem tam nějakou tu paysafe kartu poslal a tak se na ně určitě podívejte, fakt má dobrý challenge, prank cally, ten Shake je fakt moc dobrý. No takhle, tak se na ně určitě podívejte. Když tak já vám jeho kanál dám do popisku videa. Tak se ukaž ty blázne. Máme kontrakt. Jasně. To nestihneme. No, to je hrozný. Takže já si myslím, že to dneska asi ukončím a už s touhletou hrou končím definitivně. Protože to opravdu nemá cenu. Tak, nalezeme na útěku. Super. Vydělalo nám to nějaký peníze. Ne. Já se jenom podívám, jak dlouho už natáčím. 13 minut. Tak já dokončím tenhle kontrakt, jestli ho teda vůbec dokončím. Což si myslím, že bych to mohl ještě stihnout. Jo, dobrý. Tak, dokončil jsem kontrakt. A já si myslím, že to můžeme ukončit, takže se určitě podívejte na Datla. Je fakt moc dobrý a já se s váma loučím. Čus.